A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš, kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houževnatě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zavinili. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Bojovník se nevzdává něčeho, co miluje, Danny. Nachází lásku v tom, co právě dělá. Bojovník není o dokonalosti nebo vítězství nebo nedotknutelnosti. Je o naprosté zranitelnosti. Není žádný začátek ani konec. Jen jednání. Tady se rozhoduje, kdo je mistr a kdo ne. Když bariéru bolesti překonáte, dokážete, stanete se mistrem. Když ne, vykašlete se na to. A to je právě problém většiny lidí. Nemají odvahu jít do toho a prostě si říct, překonám to, děj se, co děj. Bolí to, ale nemám strach z toho, že v tělocvičně omdlím, protože... Povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka.